Firma Terhirne vyvinula zcela speciální poréznost povrchů. Její laminátové podlahy zprostředkovávají přírodní dojem, který téměř dosahuje zvláštního šarmu pravého dřeva. Nejenom vypadají jako přírodní dřevo, ale jsou takové i na omak. Vrytá struktura povrchu Real probíhá synchronně se skutečným průběhem žilkování dekoru dřeva. Mírně lesklý povrch Brillant se leskne jako ulakovaných parket. Povrchy Country vypadají jako kartáčované a napodobují průběh žilkování dřeva. Porézní struktura povrchu Life zajišťuje obzvláště přírodní vzhled. Style znamená znatelně filigránský povrch, který nechá velmi dobře vyniknout dekorům tropických dřevin. Stejného efektu lze dosáhnout mimo jiné také u laminátů se vzhledem přírodního kamene. Jak lazurovaná vrstva, tak také rozlámaný dekor kamene propůjčuje podlaze klamně pravý vzhled dlažby. Opticky trojrozměrný vzhled spár zdokonaluje autentický dojem. Natur a jeho matný vzhled napodobuje naolejované dřevo. Objevte celou různorodost povrchů dobrého laminátu, umožňující individuální stvárnění místnosti, které je citelné a viditelné. To pravé od Terhirne.